Hani, chcel jsem ti říct teda teďka, to je pěkná blbost dělat takový výročí těsně po operaci nohy, jako jo. Že ty tady běháš od začátku do konce a ještě i tančíš. Já tím tahyďákům velice moc teda děkuju, jo. Tak přátelé, a teď nemohlo být lepší antré. A to až teď budete vědět, kdo teď přijde, protože my jsme si až do dnešního rána, nebo aspoň já jsem si dnešní dopoledne myslel, že jeden z oblíbených majstrů, pan Martin Hrbáč, bude dneska v Praze. Ale on se rozhodl, že metropole není v Praze, ale že metropole folkloru je v Kyjově a přijel za námi. A já bych ho chtěl poprosit, jestli by přišel za námi na pódium. Měsícem a půl, když jsme dělali krásný program v informačním centru. A neodolal pozvání těchto krásných 25 nebo kolik vás tady je děvčat. A je tady. Majstr, já vůbec nevím, jestli jste na něče promluvení, nebo nejste. Protože mladý Martin řekl, že budou v Praze celá rodina, já jsem pochopila i majstr. A když mě Martin ráno volal, že jsi jsou lístky, no samozřejmě, že my ho tady musíme mít. Marti, pojďme. No já jsem velice rád. A lepší jak v Praze. Tady je nádherné. Těch to kýrby, jako když já vidím, jeden zbor, ženský, mužský nebo chlapský, robský, včetně muziky, tak vždycky si zaspojují nám na moje mladé roky, když jsem začínal tady hrávat s Jiřou Petrovou starším. Děkuju za pěkné pozvání. Tak vidíte, improvizovaně. Půjčíme majstrovi Rusla, on nám něco zahraje. Já bych tomu jenom chtěl říct, že já chápu i prakticky, proč se vydal do Kyjova než do Prahy, protože do Kyjova se z Horňácka dostanete daleko snadněji, než po D1 dneska do Prahy. Tě prosím domů, vám něco budeme hrát.